Ahoj. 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 To Malár. Přes nové desky Malár MB. Praha, září 2014. Přesnou lokalitu a přesné datum se dozvíte již brzy, když budete sledovat můj Facebook nebo portál hithit.cz. Hlavními hosty večera kanadský zpěvák, skladatel a úžasný muzikant David Blair, rapové legendy David Steele de facto a jeden z nejlepších DJů České republiky DJ Lova. Takže tímto vás všechny srdečně zvu na mega party, kterou uděláme spolu. Já dovezu svoji kapelu The High School Band, takže to bude i s živým nádechem. A pokud chcete vidět a slyšet, jak zní hip-hop a R&B akustické verzi, tak určitě přijďte, my se na vás hrozně těšíme. A další ještě podstatná informace, 29. srpna oficiálně vychází právě zmínovaná nová deska Malár MB a už teď si můžete předobjednat na Amazon. Díky za podporu. I'm out.